Tak pojď, jdem nakupovat. Dobrý, šampon na bílou srst. Jo, to berem. A co, do toho ještě zhubnu, ne? Světýlko na obojek, no, to se na podzim hodí. Flexi voditel s otraskou, na to potřebuju. Hele, koukej, oni tady mají vedbedy. No ježiš, to je skvělý, koukej, jak je to měkoučký. No jo, koupíš mi ji, prosím. Hele, hračky, koukej. No tak, sundej jí, dělej, sundej jí. No nem. Hele, a píska? No píska, ukáž, nech mě taky kouknout. Koupíme jí. A co je tohleto žlutý? Tyjo, tak to si taky vezmu. A tohle to bude asi pro křečky, no. Jo, tohle je taky pro křečky, ale tohle pěkně voní. A co je tohle? Ježišmarja, to je pro kočky, fuj. Zdravím, jenom tady tohleto. No, kartičku, jo, tu mám tady, díky. No co koukáš? Zaplať, ne?